Vydrž, počkej, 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 počkej. Je napravo nahoře. Nice, nice, nice. Tak nám půjde za to chvíli. Já to beru, já to beru. Píče. Nevidí to? Ne. Ty vole, to je nic, to mě zajímá. Co to? Nahoře, vole. Ještě. A záda. Nebek, no? Záda Jetta. No jasně, vole. 10 seconds left. Nice, nice. Tak ty jsem byl zesranej, ty vole, kámo.